No a kdo jiný by za tuhle zlatou partu měl mít poslední slovo než kapitán Tomáš Rolinek. Tomáši, vy jste měl v kabině po tom vítězství krásný proslov, když se čekalo na Jaromíra Jágra a tam jste říkal, musíme počkat na juniora, počkejme na toho nejmladšího. To svědčí o tom, že ten tým, to byl skutečně jeden muž. Já jsem neslyšel otázku, protože je tady strašně hře. Já bych odpověděl jednoduše úplně, abych se nepouštěl do nějakých frází nebo něco. My si tady ty oslavy zasloužíme, protože to, co jsme předvedli českému národu s tím týmem, když nám každý odepisoval, tak jsme vyhráli titul, který se zapíše do dějin českého hokeje, protože to nikdo absolutně nečekal, je to největší překvapení československého českého hokeje, to určitě. Je to odrazový můstek pro lepší zítřky pro český hokej? Ono to je těžká otázka dneska. V téhle fázi, co jsem na přemýšlení, ale já si myslím, když se bude dobře pracovat, Jágr to řekl dobře na tiskovce, pokud ty hráči starší, kteří budou končit s hokejem a budou se věnovat dál hokej, budou učit ty mladší kluky ten hokej, jak se správně má hrát, bruslit, cokoliv kolem hokeje, tak to s naším hokejem bude dobře. Tým vedený vámi znovu vrátil ten český duch na česká náměstí do českých hospůdek. Co byste vzkázal českým fanouškům? Sami to vidíte, ty český fanoušci s námi žijou, s námi jezdí na turnaje, čekají nás, sledují zápasy a teď, jak nás tady přivítali plno lidí, to je klobouk dolů, kdybych ho měl, nebo tu čepici, tak bych smeknul a ty lidi si ty oslavy zaslouží víc než my. Tomáši, my smekáme před vámi, díky, jděte slavit. Díky, gratulujeme. Dámy a pánové, takhle probíhají oslavy na Staroměstském náměstí. Otvírák je hned za mnou. Roman Červenka potřebuje pochopitelně další náboje. No a pokud nechcete přijít do tuhle fantastickou atmosféru, tak byste měli dorazit. Sportu zdar a hokej zvlášť.